utkání 22. kola druhé fotbalové ligy zajížděli fotbalisté MFK OKD Karviná na hřiště Varnsdorfu. Slezané chtěli navázat na dobré výkony, které předvedli v zápasech na Kladně a doma se Sezimovým Ústím. Opak byl však nakonec pravdou. Do zápasu poslali trenéři Karel Kula a Aleš Křeček tyto jedenáctky. Úvodní minuty utkání příliš pohledný fotbal nenabídly. První brankovou příležitost si vytvořili domácí a hned z toho byl gól. Ve 30. minutě napřáhal zpoza vápna Miroslav Hozda a míč se zastavil až v síti karvinské branky. Varnsdorf Karviná 1-0. V závěru prvního poločasu se domácí fotbalisté prosadili po druhé. Po rohu se k odraženému míči dostal Pavlo Rudnický a ten se nemýlil. Varnsdorf Karviná 2-0. Trenér Karel Kula udělal v úvodu druhé 45-minutovky na hřišti dvě změny. Vladana Miloslavjeva nahradil Tomas Radzinevičius. Utkání skončilo pro Elvisa Ciku a za něj na trávník přišel Antonín Presel. I přes tyto změny byla Karviná v útočné fázi bezradná. V 70. minutě pak střídají hosté naposledy Eduarda Gajdo vše nahradil na hřišti zkušený Radek Slončík. Pak konečně Slezané zabrali. V 76. minutě se protáhl elegantně obranou Presel, jeho střelu však vyrazil Porcal na roh. O 6 minut později se do centru Knetiga položil hlavou Radzinevičius, mířil však těsně nad. Městský fotbalový klub OKD Karviná tak překvapivě prohrál s týmem SK Slovan Varnsdorf 0-2.